Radko, s čím pomůže indická masáž hlavy? Indická masáž hlavy je dobrá na migrény, koho bolí hlava, tak bych mu to doporučovala aspoň jednou týdně. Začíná se od krku, tam se uvolní trapézové svaly, pokračuje se masáží hlavy, tam se uvolňuje kůže na hlavě a potom pokračujeme masáží obličeje. Jak dlouho trvá jedno takové sezení? Jedno sezení trvá půl hodiny. A okamžitě mi to pomůže nebo musím tu sérii opakovat? Je to individuální, někomu to pomůže hned a někdo musí chodit častěji. Používají se k tomu nějaké pomůcky? Pomůcky, tady jednu vám můžu ukázat, je dobrá na uvolnění kůže na hlavě, kde se vlastně uvolňuje kůže, když se vede do vlasů, krásně se s tím vyjede a podporuje to i růst vlasů. Jaké máte zkušenosti s vašimi pacienty? Jaká je ta účinnost? Účinnost je velká, pacienti si tady hlavně odpočinou. Může působit i preventivně? Určitě preventivně je to úplně nejlepší. Radko, vy tady ještě provozujete takzvanou brujsovou masáž, brujsovou metodu. Jak ta vypadá? Brujsová masáž je dobrá pro toho, koho bolí bedra, a plotínky hlavně. Je to jemná, citlivá masáž. Jsou tam hmaty, které se provádí obráceně oproti klasické masáži. Jak dlouho trvá jedna ta procedura? Procedura trvá 60 minut. A jaká je v tomto případě úspěšnost? Úspěšnost je veliká, protože pacienti se mi vrací a jsou velice spokojení. Takže stačí nebo nestačí jedno to sezení? Je to potřeba opakovat v nějaké sérii? Určitě musí opakovat. Je dobrý, když přijdou na deset sezení. Radko, tak děkuji za to povídání a přeju hodně spokojených klientů. Děkuji taky a mějte se hezky.